Jak žvíkačka. To je, víš, to je, když takového mendla zavřeli do takového dvorka, to ještě jsem mu tak bádal. Na mě na co nemyslel. Měl si ty hrachty a mohl dělat oči. Ještě červený díry a růžový. Jdeš lítat? A počkej. A jsme doma. Červený kláštor, nádhera. Ani se těm mnichům nedivím. A jsme na Sachratě. Máte štít trošku? Máte